Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Nová budova odlehčovací služby v Honkově ulici v Hradci Králové se brzy dočká otevření. Zbývá už jenom vybavit interiéry. Nábytek a ostatní vybavení dostane budova ve druhé polovině března. Město slibuje kvalitní zařízení a samozřejmě bezbariérové přístupy. Chybí pouze do vybavení nábytkem, doladění všech náležitostí a převzetí. Odlehčovací služba je pro řadu lidí, kteří mají v péči nemohoucího člena rodiny, velmi důležitá. Toto zařízení umožní rodinám, které se starají o přestárlé, nemocné, nepohyblivé lidi, dát je do prostředí, aby si sami rodiny mohly na chvilku od té nesmírně těžké práce odpočinout. Provoz by měla organizace založená městem zahájit ještě během prvního pololetí letošního roku. Patrik Andejsek, televize V1. Školákům se blíží konec pololetí a ti menší mají teď v Hradci Králové o něco zvýšenou motivaci mít dobré známky. Děti do 10 let, které nebudou mít na vysvědčení horší známku než trojku, budou moct vyrazit do akvacentra v městských lázních zdarma. Podmínkou bude ukázání vysvědčení a doprovod platícího dospělého. Akce platí od posledního lednového dne do 3. února. Během jarních prázdnin dostanou dárek všichni. Každý návštěvník od 4. do 13. února dostane 20 minut navíc zdarma. Fakultní nemocnice Hradec Králové zveřejnila covidovou statistiku za loňský rok. Během něj s koronavirem hospitalizovala 3000 pacientů, což je skoro dvojnásobek v porovnání s rokem 2020. V průběhu loňského roku provedli zdravotníci ve fakultce také 300 000 testů a podali 215 000 dávek vakcíny proti covidu. Na 3,5% vzrostla v prosinci po měsících klesání nezaměstnanost v České republice. Nadále ale zůstává převis poptávky po zaměstnancích. Volných míst je 343 tisíc, zatímco uchazečů evidují úřady práce 258 tisíc. Nezaměstnaní jsou nejčastěji lidé s nejnižším vzděláním, tedy vyučení bez maturity, nebo lidé se základním vzděláním. Ačkoliv je nová budova tělocvičny na Pouchově v Hradci Králové hotová, první sportovci se do ní dostanou až na začátku letošního jara. Čeká se totiž na kolaudaci, na kterou dojde až po dokončení venkovního parkoviště. Sportovní hala měla být otevřená už od podzimu. Termín se nepodařilo dodržet kvůli problémům s inženýrskými sítěmi. Byly nalezeny kabely, které tam patrně za prvé asi vůbec neměly být, za druhý byly nalezeny v nepatřičné hloubce, tudíž ve spolupráci s vlastníky kabelů jsme museli řešit, co s nimi. Naštěstí je už všechno v pořádku a dokončují se stavební práce právě na parkovišti, kde bylo předem nutné provést přeložky vysokého a nízkého napětí. Rada města navíc tento týden schválila i ceník pro nájmu tohoto nového sportovního místa. Ty ceny jsou velmi příjemné, třeba pro školy je to 200 korun za hodinu, pro veřejnost je to v částkách 600 až 800 podle toho, o jakou část té haly se jedná. Roční provoz haly na Pouchově vyjde na 6 milionů ročně. Patrik Andejsek, televize V1. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.